Dva mladí zubři, útočník Martin Ryšavý a brankář Tomáš Suchánek, absolvovali kemp reprezentace do 16 let v Třemošné. Martin, jaké máte dojmy z toho kempu? Tak já si myslím, jako, že to bylo dobrý kemp, jak od jako hráčů, tak celkově ten realizační tým, jako spokojenost. Teďka ještě se tam dostat a budu spokojený maximálně. Tomáši, jak byste si tuto akci užil? Tak já souhlasím s Martinem, byla to opravdu skvělá akce, ale konkurence tam je obrovská. Jak byste, Martin, popsal program toho reprezentačního kempu, jak probíhal? Tak přijeli jsme v podstatě v sobotu odpoledne, měli jsme trénink na ledě a ubytovali jsme se a další den už jsme měli dva ledy, suchou, nějaký výběh a mezi tím jsme odpočívali a to bylo tak každý den až v podstatě do středy. Tomáši, lišil se nějakým způsobem harmonogram, který měli brankáři od těch ostatních hráčů, to znamená obránců, útočníků? Měli jsme tam jeden led víc, protože jim byli rozdělení na dvě skupiny a my jsme chodili s oboma skupinami, jinak to bylo úplně stejný. Jak vysoko účast na tady tomto kempu, Martine, ve své dosavadní kariéře řadíte? Tak podle mě to bylo zatím asi nejprestižnější kemp na té jako naší úrovni, takže asi nejlepší kemp jako v mojí kariéře zatím. Tomáš, jaké jste měl pocity, když jste se dozvěděl o tom, že jste na tento kemp nominovaný? Tak byl jsem hodně rád, ale taky jsem byl i trochu nervózní, ale spíš převládala ta radost. Jaké ohlasy na vás měli trenéři? Tak osobně nám neříkali o hodnocení, ale řekli nám, že výkony na ledě byly jakože celkem slušný, ale že mimo led někteří hráči jakože by měli na tom ještě zapracovat, ale osobně nám nic neříkali. Tomáši, vás a vaše brankářské kolegy připravoval váš trenér tady z přerovského prostředí, Jiří Sklenář. Jaké to bylo, když vás připravoval někoho, koho důvěrně znáte? Tak bylo to i dobré, že jsem věděl, co od něho čekat, ale zase to bylo i v něčem horší, že mě jako víc takhle sekal, jako víc, že věděl, co potřebovat tak. Martine, vnímali jste nějakým způsobem tlak, který tam byl ze strany okolí na vás, nebo nic takového jste nepociťovali? Já si myslím, že trenéři nám jako řekli, že bojujeme o místo, ale já jsem žádný tlak necítil, já jsem prostě zkoušel jako ukázat, co umím a já jsem pod žádným tlakem víceméně nebyl. Tomáš, jak jste to měl vy? Já jsem to měl taky, tak šel jsem do každého tréninku s čistou hlavou. Pánové, vám oběma děkuji za rozhovor, ať se vám daří.